Specializované chemické jednotky hasičů jezdí na místa, kde hrozí nebezpečná chemikálie, výbušná látka nebo kde je kontaminace prostředí a v průměru do terénu vyjíždějí 3krát týdně. 7 chemiků má na 24hodinové službě na povel celou Prahu. Jana Vítová jezdí k zásahům už 39 let a je jedinou ženou ve velitelské funkci u hasičů. Tady se ozve, pojede malý nebo velký chemický vůz, záleží na typu zásahu a kolegové naskáčou do vozu a jedou. Na místě zásahu potom se ohlásí veliteli zásahu a ten jim řekne, jaký má požadavky. Třeba řekne, tady je sud s neznámou látkou, nevíme, co to je a potřebujeme zjistit. Tak oni se příslušně vybaví, takže se obléknou do chemických obleků, ale to znamená, že pod tím teda samozřejmě dýchací přístroj, vezmou si příslušné přístroje a jdou zjišťovat, co vlastně v tom sudu je. Nejčastěji chemické složky vyjíždějí do bytů k rozlité rtuti nebo k špatně fungujícím karmám, které uvolňují oxid uhelnatý. To jsou jedny z nejsmutnějších případů, protože v hodně případech končí smrtí. Přijedete do bytu, dlouho nikdo nevychází z koupelny a to už pak celkem opravdu není tam co řešit, protože otravy oxidem uhelnatým jsou velice rychlý. V koupelnách to člověk ani nepozná, protože je tam pěkně teplo, pěkně vlhko a v té vaně se krásně leží. Akorát z té vany už potom nevylezete. Pak už ten člověk nemá sílu. Bohužel je to opravdu tak strašně častý, že je z toho člověku až běhá mráz po zádech. Ta práce je náročná v tom, že ten chemik vyjíždí k zásahu, o kterém absolutně vůbec neví, co se tam odehraje, co bude, jak se bude která chemikálie chovat, jak bude reagovat, jaká tam je už koncentrace nebo jak moc je třeba rezavej ten sud nebo ta tlaková láhev, která se najde, jestli stačí vůbec udělat nějaký zákrok, aby nedošlo k výbuchu nebo k úniku nebo k rozlití nebo cokoliv. A musí přemýšlet rychle a nesmějí se splést. V letní sezóně jsou jedny z nejčastěji zasahujících složek hasiči potápěči. Jezdí k utonulým osobám, k pádům aut do vody. V zimě nejčastěji hasičská auta vyjíždí kvůli záchraně lidí propadlých ledem. Potápěči pracují téměř v nulové viditelnosti a většinou sami. Na pracovní směnu jich po celé Praze nastupuje 10. S prácí potápěče má zkušenosti i vedoucí instruktor Martin Simon. Neopren si obléká už 17 let. Psychicky náročná je v tom, že pracujeme vlastně za jakýchkoliv podmínek, teplo, zima, v zimě je to do minus 15 stupňů, pak už jenom pro záchranu života. Nejde jenom o potápění v čisté vodě, jsou to poměrně často, je to nulová viditelnost, potápíme se pod led ve štolách, v kavernách, kde v přivaděčích vodních pracujeme třeba na vodních dílech, kde je potřeba prolézt někam, tam něco vykonat a vrátit se. Takže psychicky složitý a ne každý člověk zvládne potom tu práci vykonávat kvalitně. Fyzicky náročná ta práce je proto, že jednak materiál, ta výbava je těžká, je to práce s těžkým nářadím. Třeba se přivazuje auto textilními popruhy pod vodou, v proudu, v ledové vodě, či naopak v létě je tam přehřátí toho člověka. Je potřeba často ty lidi střídat, brát ohled na hydrataci těch lidí, na jejich únavu, mít patřičné postupy pro vyprošťování, používat správnou techniku. Fyzicky je to náročný, protože ten člověk je tam sám, většinou, protože pracujeme na naváděcí šňůře, většinou sami nebo ve dvojici, ale většinou ta špatná viditelnost způsobí to, že je potřeba pracovat v jednom a ty věci vyřešit sám pod vodou. Ty případy, kdy potápěči ukončí svoji činnost z důvodu toho, že třeba nesnesou práci s mrtvými, s utonulými, ty máme. Není to často
A je to dáno i tím, že potápěči vlastně pochází z hasičů. Vždycky stane se nejdřív hasičem, potom specialistou, například potápěčem, a oni se s tím setkali už dřív, takže takový problém to až není, ale stalo se to. Z ponory pro záchranu lidí má zkušenosti i 30letý Lukáš Tengler. Naposledy vytahoval z ponořeného auta ve Vltavě řidiče, kterého se podařilo oživit. Ani on ale nevyšel od zásahu bez šrámu. Při vytahování řidiče z auta si prořezal rukavice o střepy a do neoprenu mu natekla voda. Dostali jsme to jako hlášení, auto spadlý do vody. Ten den jsem byl předurčený na zásah jako potápěč já. Já jsem provedl zanoření. Ty odhady naše byly správný, takže auto jsem během chvíle našel. Problém byl, že to byl hodně silný proud a hodně špatná viditelnost. Auto bylo na střeše, takže jak jsem se k němu dostal, označil jsem místo, vytrhnul jsem okno, nahmatal jsem osobu, tu jsem se snažil vytáhnout tou dírou po okně ven. Problém byl, že byla zachycená do nějakého pruhu. Osobu jsem různýma manévrama dostal ven z vozu. Vynořil jsem se a předal ji klukům, kolegům, kteří byli na gumovém člunu, a ty zahájili resuscitaci. Další elitní jednotkou jsou lesci. Na 24hodinovou službu jich na celou Prahu nastupuje 6. Pavel Valeš se lezeckou výbavu vybral už před 18 lety. Kolega Martin Neuhort si oranžovou lezeckou kombinézu obléká 17 let. Lesci se volají ke každému zásahu, kde nestačí schopnosti a dovednosti normálně vyškoleného hasiče, což znamená záchrana z výšek, z hloubek, práce v těžko přístupném terénu, ve skalách, v jeskyních. Prostě všude tam, kde je potřeba lanová technika. Nejčastěji jsou to otevření bytů, pak jsou to záchrany zvířátek, koček, psů, kteří se zaběhnou, stanou někde na skále, nevědí jak zpátky. Sundávali jsme i ovci, vytahovali jsme i koně. Pak jsou to záchrany lidí, který většinou přecenějí své schopnosti, zůstanou někde v jeskyni nebo na skále. Sundáváme lidi z komínů, ze střech. Při povodních hodně používáme leteckou záchrannou službu, vrtulníky.